A ještě možná nějak na celou obrazovku, kdyby to šlo. Tak. Můžem tak, jo, super. Díky, je to v pořádku. Je to v pořádku, bezvaný, tak jo. Tak já vás ještě jenom moc zdravím. Moje jméno je Petra Koťátková a učíme online, působím jako dobrovolnice v sekci webinářů, učíme na nečisto. K tomu vedu také vlastní vzdělávací agenturu Event3. Vítám vás na tomto už 43. webináři, jak podporovat učení všech žáků. A tento webinář budu moderovat a spravovat chat, případně i společně s kolegou Danem řešit vaše technické záležitosti. Takže pokud byste měli nějaký problém, tak určitě napište do chatu a budeme se snažit vám pomoci ho vyřešit. Jak už jsem se zmiňovala, tento webinář budeme nahrávat, takže informace k GDPR, pokud budete samozřejmě chtít nám něco sdělit nebo se zapojit, tak je to součástí tohoto webináře. A samozřejmě výhodou je, že vám ho pošleme a můžete si ho kdykoliv potom ještě zhlédnout později. Pokud tedy nemáte zrovna chuť nebo nechcete nic říkat, tak prosím, mějte mikrofon vypnutý. Ta kamera je na vašem rozhodnutí. Pokud máte slabší internet, tak se vám může občas ten přenos sekat, takže si ji můžete i vypnout. Ale jinak budeme rádi, když vás uvidíme. Poprosím další slide, Alexi, děkuju. Tento slide, jo? Bezvaný, super, ano, vidím. Ráda bych vám projekt ještě krátce představila. Projekt Učíme online. Pomáháme zde školám, učitelům, rodičům i studentům, jak co nejlépe využít možnost vzdáleného připojení, zejména prostřednictvím Microsoft Teams nebo Google Classroom. Od jeho nasazení, nastavení až zaškolení po softwaru, až přes inspiraci učitelů, až po návody pro studenty i jejich rodiče. Naši expertní dobrovolníci s vámi rádi proberou konkrétní i individuálně konkrétní situace vaší školy a doporučí vám vhodná řešení. Například v oblasti toho, zda máte správně nastavenou vůbec tu online výuku, nebo v případě, jestli využíváte všechny funkce, které vám vůbec tu výuku mohou usnadnit a zatraktivnit. Případně i jaké další nástroje se ve vaší situaci mohou hodit a co obnáší jejich zprovoznění a používání. V případě, že byste měli zájem o konzultace s našimi experty, tak vkládám zrovna odkaz, kam můžete vyplnit dotazník a poslat přímo svůj dotaz a téma a už se s vámi naši dobrovolníci spojí nebo naši experti spojí a domluví konkrétně, co potřebujete, jak vám můžeme pomoct. V rámci té technologické pomoci už se na nás obrátilo více jak 580 škol, kterým jsme pomohli nebo pomáháme. Fungujeme vlastně už od jara, od toho březnového lockdownu a online výuky. Díky naší sbírce počítačů už jsme vlastně předali zhruba 1030 počítačů nebo laptopů do rodin, kde můžou děti toto zařízení využít. A v rámci toho jara i podzimu už jsme uspořádali přes 40 webinářů, tento náš je ten 43. a věnovali jsme se různým tématům, jak vůbec úspěšně učit v online prostředí, případně i některá další témata. A na ty se zaregistrovalo už skoro 3000 učitelů. Ta další témata určitě pak zmíníme, už jsem dávala i odkaz, přidám znova, na která se můžete znova hlásit. A máme jich opravdu zhruba do půlky prosince vypsaných hodně pestrých témat. Dotazy. Znova přidám do chatu pro ty, co ještě nezaznamenali. Prosím Alexe přehodit slide. Měli byste vidět tady tu adresu www.slidu. Když si zadáte tak a dáte tam tento kód, tak tam můžete vkládat rovnou i v průběhu svoje dotazy a my je uvidíme a zároveň ostatní můžou třeba i jim dávat hlas, aby se nezadávali duplicitně a potom čím nejvíce vlastně hlasy budeme potom probírat ty dotazy. Budeme se snažit samozřejmě probrat všechny. Takže já to rovnou dám i do chatu zase, link na dotazy. Tak. A ten kód, event kód je potom tady. Ten křížek UN43. Tak.
A probereme teda ty dotazy potom na závěr semináře, aby jsme v průběhu nerušili. Poprosím Alexe ještě o ten další slide. Jo, tady budou pak vidět ty dotazy, takže prosím ještě o jeden dál. Tak. A tady už postupně budu předávat slovo našemu hlavnímu účastníkovi dnešního webináře a tím je Alexis Katakalidis, který je učitelem angličtiny na gymnáziu Jana Nerudy v Praze. Učí už zhruba 10 let, z toho 5 let ve Velké Británii, učí teda angličtinu i španělštinu. A zároveň je také učitelem v organizaci Učitel naživo. Vkládám potom pro vaše informace ještě opět další chat, ten vložím do chatu odkaz na Učitele naživo, což je nezisková organizace s týmem expertů, která usiluje o modernizaci českého vzdělávání a vyvinuli vlastně a otestovali nové programy pro učitele a ředitele škol, které zlepšují právě to učení dětí ve školách. Snaží se obohatit a proměnit veřejný vzdělávací systém a naplňovat jejich vizi, že, cituji, všechny děti se učí naplno, s radostí a rovnými šancemi a ze školy odcházejí připravené na výzvy a příležitosti 21. století. Takže super organizace, určitě doporučuji také ke zhlédnutí. A já bych touto cestou už předala slovo Alexisovi a požádám ho o to téma, jak podporovat učení všech žáků. Děkuji. Dobrá, děkuji Peťo za ten úvod a já vás moc vítám, přátelé. Nevidím bohužel tady ty vaše tváře sympatické, nevidím, jestli se tváříte rozpačitě nebo se usmíváte, protože to mám přes celou obrazovku a zkrátka tedy, a pokud se na mě mračíte, tak to nevidím a možná je to dobře a pokud se usmíváte, taky mi to líto, taky to nevidím. Moc chci poděkovat, že jste přišli, mnozí z nás dnes učili. Byli jsme připojeni u obrazovek a ještě takhle večer tedy přijít a nějak se rozvíjet. Beru to jako závazek a budu se snažit to udělat příjemné, aby to odsýpalo a snad, abychom se něco dozvěděli. Než bychom sdíleli nějaké cíle a průběh toho semináře, tak dovolte, abych vám tady ukázal pár obrázků. Tady na té levé straně, když hledíme na obrazovku, jsou nějaká data změření PISA a my jsme nazvali ten seminář Jak podporovat učení všech dětí. A já jsem jenom tady na začátku chtěl zdůraznit, že bohužel to není tak, že u nás v zemi se dobře učí ti žáci, kteří jsou chytří prostě. U nás se nejlépe učí ti, kteří mají podporu z domova. Je to tak u nás více než v jiných zemích. A já bych se tedy dnes chtěl zamýšlet nad tím, co my můžeme udělat pro všechny žáky, nejen tedy ty, co potřebují nějaký větší, více naší podpory, ale samozřejmě i pro ty šikovné, kterým to jde. Protože dobré vzdělání mění osudy žáků a dětí a lidí k lepšímu. A je to možná důvod, proč mnozí z nás jsme se chtěli stát učiteli a proč mnozí z nás učíme. Tak pojďme se zamýšlet, prosím, spolu dnes nad tím, jak to dělat a možná jak se v tom rozvíjet. Tady mám takové tři obrázky a ke každému se váže taková nějaká metafora nebo nějaký krátký příběh. Nevím, jestli poznáváte toho veselého chlapíka nalevo, to je Einspiegel. Já si ho pamatuju ze základní školy a byl to takový taškář. A já bych na něm chtěl ilustrovat jednu věc, chtěl bych říct krátký příběh o... Já tady teďka slyším nějaké hlasy a nevím, jestli se to vztahuje na mě nebo nevztahuje na mě. Poprosíme vypnout zvuk, pokud k tomu nemáte, nebo asi odpovídal někdo možná, Alexisi. Kdo to je? Jo, tak děkuju, přátelé. Nám něco říct, někdo. Tak... Já teda poprosím, jestli bychom mohli nechat na později ty komentáře, protože já vás skutečně nevidím, je to takový zvláštní pocit, já teďka jenom hledím do toho papíru a nemůžu na vás reagovat a bohužel tedy i tu poznámku, co kolega nebo kolegyně řekli, tak jsem tomu ani nerozuměl. Čili zpátky k tomuhle příběhu. Co se tedy stalo s tím Einspiegelem? Einspiegel přišel do nějakého německého města a hledal práci, chtěl si vydělat nějaké peníze a přišel na tržiště a na tržišti bylo spoustu lidí
a on tam teda vykřikoval, že by chtěl někomu pomoct, že by si chtěl přivydělat jako tovariš. A přišel k němu tedy holič a říkal, umíš stříhat, umíš holit? On říká, ano, ano, umím. A ten holič mu říkal, no tak zajdi tamhle, já mám svůj obchod, tam, jak je to veliké okno. A Endspiegel šel tam, jak bylo to veliké okno, rozbil ho a vlezl dovnitř, tím oknem. A tam se už zhrozila manželka holiče, co se to děje. A já jsem chtěl na tomhle příběhu ilustrovat, že to, co my říkáme ve třídě někdy, to, co my učíme, tak žáci chápou jinak. Chápou to jako Endspiegel a nepochopí to, co my jsme se snažili říct. Chtěl bych to ilustrovat ještě dvěma nějakými příběhy, to, co se snažím říct. Tady je takový veselý pár uprostřed a oni jsou veselí, protože jim to ve vztahu dobře klape. A proč jim to klape? Protože si uvědomují to, co jeden a druhý potřebují. Já teďka budu takový konzervativní, řeknu takový jako příběh, který někdo z nás bude považovat za konzervativní, tak sami nezlobte, prosím. Manželka nebo přítelkyně pošle přítele nebo manžela něco nakoupit a řekne mu, potřebuji, aby si koupil cibuli, rajče, česnek, něco. A on říká, jasně, jasně, rozumím, jde a vrátí se prostě s polovinou těch položek, co dostal nařízeno nakoupit. To je něco jako když, my učíme ve třídě a potom to ten žák nějak špatně pochopí nebo nezapomene. Co tedy pomáhá? Myslím, že pomáhá si ověřit, že to ten manžel nebo to dítě chápe nebo ten přítel a nechat si zopakovat to, co jsme po něm chtěli. Já se k tomu dostanu později. Tohle jsou jenom takové metafory na pomoc. Co tedy obhajuji já? Že bychom jako učitelé měli postupovat trošku jako vědci nebo doktoři, kteří něco implementují, třeba nějaký lék nebo nějakou terapii a potom si ověřujeme, jestli to skutečně funguje. Tak jo, pojďme dál. Já bych vám tedy dnes chtěl nabídnout možná nic novátorského. Já se nedomnívám, že se tady dozvíme něco, co nikdo nedělal z nás učitelů, ale domnívám se, že je důležité si připomenout věci, které jsou důležité. A jedna ta důležitá věc je tedy, jak vhodně kontrolovat, jestli žáci pochopili látku a proč to může být důležité. Chtěl bych vám nabídnout alespoň jednu metodu, která umožňuje kontrolovat pochopení látky u žáků a částečně na ně přivádět zodpovědnost za vlastní učení. Poprosil bych vás, jestli je možné tedy vydržet z dotazy až nakonec. Samozřejmě prosím, pište kolegům, pokud vám nefunguje připojení nebo něco takového, ale já sám budu na dotazy odpovídat. Já se tady podívám na hodiny, někdy za 40 minut, kdybychom to všechno chtěli ukončit a potom bychom dali nějakých 10-15 minut na dotazy. Budu rád, když by bylo možné si připravit něco ke psaní, nějakou tušku a papír, protože budou momenty v té prezentaci, kdy já přestanu hovořit a poprosím vás, jestli byste se mohli zastavit a zamyslet. A poprosím vás taky, abychom se obrnili trpělivostí, obraz může zamrzávat, někdy ty odkazy nám nebudou třeba fungovat a zároveň poslední poznámka, ti, co mě znají, nebo už mě někdy viděli někde hovořit, tak víte, že i já se někdy zasekávám nejenom kvůli jakoby špatnému internetu, ale protože prostě ty neurony se někdy spojí pomalu, takže třeba budu dělat A a E a předem se vám za tohle omlouvám. Pojďme dál. Tohle je Doug Lemov, je to americký učitel, který založil síť škol v Americe, které se zaměřují na podporu těch žáků, kteří prostě neměli to štěstí přijít na svět do nějakého podnětného prostředí. A já s vámi dnes budu sdílet takový text, který je, myslím, velmi informativní, edukativní a hezky ukazuje, co bychom mohli v té třídě dělat, abychom tedy všem žákům pomohli se učit. Pojďme si prosím nejdřív nadefinovat, co chápeme pojmem učení a co chápeme pojmem důkaz o učení. Já bych vám dnes chtěl nabídnout svoji vlastní definici, nebo definici, kterou budu používat,
A samozřejmě je možné, že máme nějakou jinou každý z nás, ale proto, abychom si vzájemně rozuměli, tak toto je moje definice. Tak autorem je ta trojice autorů Kirchner, Sweller, Clark a oni říkají, že učení je změna v dlouhodobé paměti a já se k tomu ještě vrátím na konci prezentace. Co je to důkaz o učení? Nechám vás to tady krátce si přečíst a potom to nějak okomentuji. Tak jo, vy asi nechápete, co jsou ty dvě poznámky na konci, nebo možná chápete, domýšlíte si. Důkaz o učení je tedy nějaká informace pro nás a pro žáky, která nám umožňuje plánovat další kroky v učení. Co tím myslím? Já jsem byl na střední škole, rád jsem se učil a všechny předměty a nejméně jsem měl rád chemii. A v chemii prostě nastal takový moment, kdy už se to začalo komplikovat a vlastně já, protože jsem nerozuměl jsem těm prvním krokům, tak ty už pro mě bylo náročné se chytit pro ty další komplikovanější věci. Často to učení je nějak strukturované a jde od jednoduššího ke komplikovanějšímu. Často uvádíme matematiku jako příklad, která se prostě stává komplexnějším s každým prostě dnem. Ale domnívám se, že je to pravda o všech předmětech. A navrhuji, nebo budeme si povídat o tom, jak to udělat tak, abychom byli informovaní o tom, když ti naši žáci ztrácejí, buď jejich nebo naší chybou, a co s tím můžeme dělat. Tak, já bych vám chtěl dát takový příklad a potom bych vás poprosil, kdybyste se překlikli, až si řekneme, do toho Padletu a zkusili odpovědět na otázku, kterou si položíme. Představte si, prosím, že jsme v jedné třídě v angličtině a vy jste žáci. Nebo že máme žáky ve třídě angličtiny, třeba šestá třída. A učíme se přítomný čas. A já teďka na konci hodiny, nebo v průběhu hodiny třeba shrnuju. Takže přátelé, na konci ve třetí osobě jednotného čísla musíte přidat k tomu slovesu esko, když to končí na samohlásku, například o, tak tam přidáme es, a když to končí na tvrdé i, tak tam přidáme ies. A teďka se zeptám, rozumíte tomu všichni? Chápete to? Tak, a moje otázka je, jak ty žáci budou reagovat a co se v téhle chvíli může pokazit. Tak já si tady vezmu mobil, stopnu si jednu minutu a budu moc rád, když se přihlásíte do toho Padletu a pokud vám to bude fungovat, tak tam přidáte nějakou vaši domněnku. Když vám to nebude fungovat, prosím použijte tušku a papír a potom se od toho odpíchneme. Čili já jenom zopakuji, učili jsme se angličtinu a já jsem položil otázku žákům. Rozuměli jste tomu, co jsem říkal? A co by se mohlo tedy teoreticky stát a jak budou žáci reagovat? Tak už to tady krásně přibývá. Děkuji, že odpovídáte, že se aktivně účastníte. Dáme si ještě 15 sekund, kdybyste to chtěli nějak rozvést. Můžeme mezi tím sledovat to, co psali kolegové. Ale pohybuje se to, přátelé, ve stejném duchu. Tady někdo z kolegů říká, že řeknou, že rozumí, nebo zamrčí, i když to nechápou, nebo řeknou jasné, ale třeba nic nechápou. Nebo řeknou, můžete mi to vysvětlit? Ano, i takhle to může být. Nebo se ozve stádní. Jo, jasně, kývají, ale ne vždy je to pravda, že tomu rozumí. A nebo tady třeba řeknou, ne, nerozumíme, máme v tom guláš. A potom tedy učitel nějak zareaguje. Moc vám děkuji všem za ty příspěvky. A pojďme se tedy teď podívat na takový text, ve kterém Doug Lemov, kterého jsem vám ukázal na té
fotografii před chvilkou, rozebírá, co se děje v takové situaci, když učitel položí, když položí otázku, rozumíte tomu? Domnívám se, že ten text je velmi hezky napsaný, je velmi hezký, kromě toho, že jsem ho trošku sprznil, protože jsem ho teď překládal z angličtiny, abychom ho mohli použít, ale domnívám se, že je to velmi jako hezky pro nás pochopitelně napsáno. A já bych vás poprosil, kdyby teďka Dana, kolegu Dana poprosím, jestli by poslal ten text s tím Dagem Lemovem, který jsme nazvali Důkazy o učení. A až si to budeme číst, tak vás poprosím, jestli byste zkusili zase do Padletu, tady je nový Padlet, odpovědět hlavně na ty první dvě otázky, ale potom i na třetí a čtvrtou otázku, pokud vám zbyde čas. Na tuhle samostatnou práci si dáme, já navrhuju prostě 8 minut a vy byste mi potom do chatu nebo nám napsali, jestli stále ještě dumáte, jestli potřebujete víc času na tu četbu a na rozmyšlení těch otázek. A já se na 8 minut odmlčím a nechám vás číst. A pokud už jste s tím textem obeznámeni, protože vím, že někteří kolegové tady mají rádi Daga Lemova, tak prosím, přesto si pojďme ten text přečíst ještě jednou a pojďme se nad tím znovu zamyslet. A je tam tedy otázka, co mě na tom zaujalo, z jakých důvodů ještě odpověď na otázku chápeš to, rozumíš tomu, nemusí být pravdivá, co to ovlivňuje jakoby v temperamentu žáků a jak by mohl vypadat důkaz o učení. Mě už chceme rychle ověřit, jestli žáci znají rozdíl mezi ten text se zabývá rostlinou a živočišnou buňkou. Tak přátelé, já se tedy teď odmlčím, jenom poprosím kolegu Dana, jestli by potvrdil, že už účastníci tady dneska mají ten text k dispozici. Ano, Alexi, si mají ho k dispozici, tak. Je na odkaze bit.ly, / důkazy o učení. Tak moc ti děkuji, Dane, a přeji tedy příjemnou četbu. A já nastavuji ty stopky na 8 minut.
Tak přátelé, máme asi 2 minuty. Uvidíme, jestli to bude stačit. Doufejme, že ano. Tak já už si všímám, že mnoho z nás tady píše některé příspěvky do toho Padletu. Děkuji vám za to, super. Já si to tady budu pročítat a za asi 40 sekund bychom si to shrnuli a pokračovali. Tak a mi už tady zvoní stopky, tak pokud byste příliš neprotestovali, tak já bych vás poprosil, jestli bychom dopsali poslední větu a už bychom se soustředili na to, že to nějak společně zhodnotíme. Tak, někdo opustil schůzku, no tak. Doufám, že pro ostatní to není takový průšvih. Tak. Pojďme se podívat na to, co tady kolegové říkali. Hodně z nás říkalo, že tohle prostě nefunguje pro introverty. Že když se zeptáme, rozumíte tomu, tak spousta introvertů jakoby to odkýve. Pak tady máme i kolegu, který říká, ano, ale i extroverti někdy mají problém s tím se jakoby strapnit nebo říct, hele, já tomu nerozumím. Já bych k tomu dodal, že vlastně ten problém je s tím, že ten sebevědomý žák třeba zároveň může říct, jasně, rozumím tomu a přitom tomu nerozumí. Ale to je, myslím, tady taky někde uvedeno. A potom já už jsem strašně rád, že tady i přibývají nějaké konkrétní způsoby, jak ty dotazy zjistit. Máme tady několik jich uvedeno. Někdo třeba říká, klíčová otázka na podstatu problému. Určitě, podíváme se, jak přesně bychom možná za chvilku bychom je mohli pokládat, nebo co navrhuje ten kolega Lemov a co k tomu by mohlo fungovat. Tady jsou některé konkrétní otázky, to je moc hezké. Jsou obě buňky schopné fotosyntézy a proč? Tak, výborně. Někdo tady má, že by nechal 5 obrázků a že by vybral každý a tak dále. Potom tady máme, pokud si dobře všímám, metody jako semafor, palce a tak dále. A to je velmi něco zajímavého a já doufám, že se tomu budeme věnovat, nebo možná, že si dovolím to okomentovat rovnou. My jsme na začátku, jak to tady vrátím, takhle. Já se na vás budu koukat chvíli. My jsme na začátku řekli, že ta informace, ten důkaz o učení, že musí být spolehlivý. A co tedy brání té spolehlivosti? Spolehlivosti brání, když neodpovídám na nějakou konkrétní otázku. Čili například, když já se vás teďka zeptám, přátelé, rozumíte tomu, co to jsou důkazy o učení a proč jsou důležité? Pojďme si udělat semafor. Tady u brady to znamená, že tomu rozumím hodně, teda málo, a tady, když to mám na temeni, tak to znamená, že tomu rozumím velmi mnoho. Tak a problém s tímhle je, jo, a někdo už to dělá takhle, nebo mi salutuje, to já nevím, asi ne, je to zase nějaká subjektivní informace. Já kdybych se chtěl dobrat objektivní informace,
tak vám dám 4 nějaké věty a řekl bych, která z nich nejlépe vystihuje ty důkazy o učení a proč, aby byste mi na to odpověděli. Tak to jen takto na úvod. Pojďme se nyní podívat na takové video, kde jedna kolegyně, no je to v Americe zase, a paní učitelka, já vám to tady ukážu na dalším slajdu, učitelka na druhém stupni, prostě učí nějaké přistěhovalce anglicky, zabývají se hláskováním jednotlivých slov, kdo trošku kamarádí s angličtinou, tak ví, že angličané a anglicky mluvící lidi jsou na tom hůř než my a je to trošku zapeklitější to hláskování, nebo to, jak se píše. A já bych teda vám chtěl nabídnout, že se podíváme na to video a bude to tedy v angličtině, ale je to velmi rychle, 2 minuty a potom si řekneme nebo se zamyslíme nad tím, co ta učitelka dělá jinak a jakým způsobem převádí zodpovědnost na ty žáky. Jo? Jenom připomínám, že se to děje den před testem, který bude na známky. Jo? A ona teda cvičí ty hlásky, ta hláskovaná slova. Já si teďka musím asi nějak vypnout... Teď tě neslyšíme. Pec. Máš vyplý mikrofon totiž. Ono se to nějak seká asi celkově. Jo, máš vyplý mikrofon, ale... Tak jo, tak doufám, že už je teďka to slyšet. Omlouvám se za tenhle prostoj. Já jsem jenom říkal, přátelé, omlouvám se těm z vás, kteří prostě tu angličtinu nemáme, ale poprosím vás o tohle. Pojďme se podívat na cokoliv, co vás zaujme v té třídě, co se tam děje. Je to velmi zajímavé prostě, je to něco úplně jiného, je to takové americké, pokud rozumíme to stejné po celém americké, takové jako hodně jako nadšené, takové, no však uvidíte sami. A moje otázka tedy ještě jednou opakuju je, čím pomáhá paní učitelka učení dětí a za druhé, jak na ně převádí zodpovědnost? A když prostě to nechytneme, tak si to potom videu řekneme. Tak pojďme na to. Já to tady zapnu. Tak, dáme to na celou obrazovku. Tak. You're practicing these spelling words that you've been practicing all week. At the end, we're going to vote on a scale of 1 to 4 about how confident we feel about taking our... Tak já budu překládat něco z toho. Ona říká, tak teďka si na těch tabulkách zkusíme to hláskování a na konci budete na stupnici 1 až 4 hlasovat, jak si myslíte, že tomu dobře rozumíte. Pojďme dál. Our test tomorrow. So be thinking about that as you practice the words. Number one. Please wait till I say go before you kick off your cap. Number one. Collision. On the freeway there was a traffic collision. Go. You have 5, 4, 3, 2, 1, 0. Pen cap on. Pen cap on. Show what you know. Iris, can you very loudly spell it out loud for us? C-O-L-L-I-S-I-O-N. Michelle quickly changed hers, so is Raina. She's quickly changing her. Tak, já myslím, že to stačí a já jenom to s dovolením okomentuji. Co se tady dělo? Paní učitelka řekla, budeme trénovat ta slovíčka, zítra se píše test, a vy si v hlavě, zatímco to tedy trénujete, budete říkat, rozumím tomu, nerozumím tomu, a potom na konci budeme hlasovat od 1 do 4, jak tomu rozumíte. A potom paní učitelka, když to skončilo, tak 1 byla rozumím tomu perfektně, 4 nerozumím tomu. A kdo měl 2, 3, 4, tak paní učitelka řekla,
Tady mám nějaké papíry na procvičování a poprosím ty z vás, co si dali dvojku, trojku, čtyřku, tak pojďte sem a vemte si to a doma ještě cvičte. Pojďme si dát teďka zase, já stopnu jednu minutku na zamyšlení a opakuju tu otázku. Co paní učitelka udělala, aby podpořila učení dětí a jak to může převádět zodpovědnost na ty děti? Případně, co si o tom myslíme o té celé hodině. Pojďme si jenom dát minutku, prosím, nebo 30 sekund. Můžeme si to napsat, já vždycky si myslím, že při psaní si uvědomujeme věci, které si neuvědomíme, když jenom nám to běží v hlavě. Takže v čem je to jiné, než se jenom zeptat, rozumíte tomu, myslíte si, že tomu rozumíte? Tak jo, a dovolte tedy, abych vám nabídnul nějaké zamyšlení. Nebudeme teď komunikovat skrze ten Padlet. Každý jsme se nad tím nějak zamysleli, doufám. A pojďme si říct, co tedy, jakoby bychom někteří mohli říct, že bylo jiné. Za prvé, paní učitelka se jich ptala tedy na stejnou otázku, rozumíte tomu, ohodnoťte to na škále 1 až 4. Což by bylo obyčejně, aha, tak Péťa říká, napište nám klidně do chatu, tak budeme rádi, když napíšete do chatu, a já teda ale budu na vás hovořit, tak jak chcete, můžete poslouchat raději, a pokud vás to zajímá. Paní učitelka říkala, ohodnoťte se. Bylo to na základě nějakých informací, které ty žáci měli okamžitě k dispozici. A čím ona podporuje zodpovědnost za učení těch žáků? No, ona jim ukazuje, tohle vy byste měli umět, tohle jsou ta slovíčka, která byste měli umět, teďka jste dostali jasnou informaci, jestli to umíte nebo ne, podle toho, jestli jste to měli správně nebo ne. A vy teďka máte možnost si tady vzít ten papír a doma to procvičit. No jo, vy mi na to můžete říct, a velmi správně byste mi na to řekli, to nebude fungovat prostě u spousty dětí, protože oni si třeba vezmou ten papír, potom to stejně nebudou dělat doma. Máte pravdu, jako je to náročný nějaký proces, ale já mám za to, že je to nějaký krok kupředu, můžeme potom skontaktovat rodiče a že jim to ukazuje skutečně, já to používám velmi často. A jde to využívat dobře i v té online výuce, kterou máme. Na konci hodiny jsme probírali, řekněme, solární energii, nukleární energii, obnovitelné zdroje, jiné různé a tak dále. A řekneme, tak jo, přátelé, napište mi každý prostě jednu výhodu a jednu nevýhodu solární energie například. Až si to odpočítáme, tak to všichni pošlete. 5, 4, 3, 2, 1, teď bum, pošlou se ty komentáře. A my si to můžeme projít a říct, tak, pokud jste tam měli aspoň tyhle dvě informace, rozumíte, pokud ne, tady vám posílám prezentaci a přečtěte si ji znova. Já mám za to, je to něco, co používám, možná, že to pro vás bude užitečné, doufám, že ano, možná, že ne, a přijdete na něco vlastního a to bude taky super. Dovolte, zbývá nám nějakých 12 minut, jenom abychom se zamysleli nad tím, jak ještě jinak sbírat důkazy o učení a potom bych pro vás měl ještě jedno krátké cvičeníčko. Snad to stihneme. Tak, někdo už to psal z kolegů, že jedna z možností, jak sbírat důkazy o učení, rychlé otázky v polovině nebo na konci hodiny zaměřené na předem určenou skupinu žáků. Tak, já probírám tu živočišnou a rostlinnou buňku a teďka můžu položit prostě 4 rychlé otázky. Jaká z těch buněk je schopná fotosyntézy. A už mám v hlavě předtím rozmyšleno, koho se zeptám. Já mám ve třídě, vždycky všichni máme,
nějaké žáky, kteří jsou velmi šikovní, kteří se často hlásí a kteří umějí zodpovědět prostě velkou většinu těch našich dotazů. A pak mám žáky, kteří se méně hlásí nebo kteří jsou na tom hůře. A já musím vědět tedy, co je pro mě nějaká nepodkročitelná hranice, to, co chci, aby uměl každý. A potom si třeba řeknu, tak tuhle otázku chci, aby uměl každý. Tak si tedy vyberu, že se zeptám někoho, kdo je běžně jako pomalejší nebo méně zvládá tu látku. Čili to je můj nějaký návrh. Jako promysleme si ty otázky, na které se zeptáme, zeptejme se, můžeme přes tabulky, anebo jenom ústně, což je jednodušší, a potom uvidíme, třeba jestli to ti jednotlivci zvládají, anebo jestli to musíme znovu vysvětlit. Tak, nějaká další možnost je takzvaný exit ticket, ono to má i nějaký český ekvivalent, já jsem si na něj nemohl vzpomenout. Na konci, že si prostě napíšeme takový jak testík, není na známky, ale každý si ho zodpoví sám za sebe. Je to hodně podobné jako ty tabulky, ale prostě se zeptám na pár otázek, jestli porozuměli a podle toho, jestli je zodpověděli správně, tak já si na další následující hodinu naplánuju to, co chci učit. Jako když vidím, že všichni nebo 90% zvládlo buňky a pochopilo je, tak si řeknu, OK, můžu pokračovat, a těm 10 to vysvětlím prostě nějak individuálně, nebo začneme krátkým opáčkem v té další hodině a tak dále. Můžu dělat nějaká rozhodnutí a vím prostě přesněji, jestli to ty žáci zvládají nebo ne. Já bych se tady na chvíli vrátil jenom v tenhle moment k tomu, co jsme říkali, že učení je změna v dlouhodobé paměti. Já na konci té hodiny nevím, jestli oni se to naučili. Protože jestli učení je změna v dlouhodobé paměti, tak něco se mi nedostane do dlouhodobé paměti za 45 minut. Já si to budu muset ověřit znovu někdy později a někdy později. Ale je dost pravděpodobné, že pokud to nepochopili na konci hodiny, nebo to nezvládají na konci hodiny, tak to nebudou vědět ani v tom dalším dnu, nebo v tom následujícím týdnu. Čili nemůžeme říct, že na konci máme důkaz o učení. Ale je to nějaká indicie k tomu, že by tam mohl později vzniknout důkaz o učení. Tak, dovolte, abych ještě nabídnul nějaké dvě možnosti, které uvádí i ten Doug Lemov. Mnoho z nás kolegů, co se je obeznámeno s metodou pana Hejného, matematikou pana Hejného, nebo prostě jinak, tak používá tu metodu rozhodčí a rádci. A to je moc hezká metoda, tak jenom jsem to chtěl zmínit, protože vy vlastně máte třeba 4 příklady a potom, co spočítáte ty 2, tak jdete za učitelem nebo za někým jiným ve třídě, kdo je prostě silný, zdatný, ten jako funguje jako rozhodčí a ten řekne, máš to dobře, můžeš pokračovat. Čili nevzniká tam takové to opoždění, jako jsme říkali na začátku v té chemii, že ztratíte ten drive, že nevíte prostě ten základ a potom po vás někdo chce, abyste na tom stavěli. Že odchytneme to neporozumění, to nepochopení už na začátku. A potom hodně z nás zadá nějakou práci a potom obchází ty žáky. A koukáme se, jestli prostě to zvládají nebo nezvládají. A tady hrozně hezky ten Doug Lemov prostě říká o sobě tedy, a já se po to podepisuju, že zadal jsem práci, prostě on je angličtinář, takže zadal jsem práci v angličtině, měli něco psát. A obcházím a koukám se, kdo jako sedí zmateně a kdo píše. A tohle ho jako uspokojilo, že kdo nějak makal, tak si řekl, jo dobrý, tak tam se něco děje, to nemusím. A kdo přemýšlel, tak k němu zašel. Ale možná, že je lepší způsob si říct, tak po čem jdu, co je teďka jakoby jádrem toho mého cvičení. Je tvrdé, měkké i, tak se budu zaměřovat jenom na to. A obcházím tedy ty žáky a zaměřuju se jenom na tvrdé a měkké i a tedy jako dávám na to nějakou zpětnou vazbu. A co znamená ten sjednocený design pracovního listu? Já to možná vysvětlím na fotbale a budu vám teďka ukazovat rukama, co tím myslím. Pokud jste učitelem těláku a chcete vysvětlit prostě, jak se přihrává rovně placírkou, což je jakoby bok té nohy, asi víme někteří, tak můžete je nechat v nějakým chumlu a oni si tak nějak jakoby nahrávají a není to moc přehledné. A nebo je můžeme rozestavit takhle do dvou skupin, které jakoby si čelí nebo hledí na sebe čelem a já jenom stojím někde tady, že jo,
a koukám, jestli si přihrávají hezky, rovně a jak to dělají. Je to pro mě mnohem přehlednější. A já tohle můžu udělat i s nějakým pracovním listem, abych věděl, kam mám kouknout. Když prostě jim dám nějaký sloh a řeknu, napište mi prostě úvahu o tom, jestli u nás demokracie v České republice funguje, tak tam prostě budou mydlit něco, ale když třeba řeknu, já třeba v angličtině chci, aby měli strukturu, argument pro, argument proti, závěr, úvod a můžu jim tam dát nějaké čtyři jakoby čtverečky a jenom obcházím a vidím, aha, tady má prostě dobrý ten úvod, tady mu chybí ten argument proti nebo něco takového. Takže sjednotit to může fungovat. No, my jsme se dostali do fáze, kdy už nestihneme udělat tu poslední věc. Já jsem teda, nejsem domluvený s Péťou a s Danem, ale kdyby vás zajímalo nějaké pokračování, nějak to rozvinout, tohle téma, tak dostanete nějaký zpětnovazební dotazník, můžete to tam říct, pojďme se ještě podívat na něco znovu spolu v tomhle tématu, protože já už vás nechci zahltit. Tak pojďme se jenom shrnout, co jsme dneska viděli a pak pojďme na dotazy. Tak, moment. Tak, já bych vám chtěl teďka nabídnout, jakoby slide, kde si já sám chci ověřit, jestli rozumíme my kolegové, co tady jsme, co jsou důkazy o učení nebo ne. Jestli teda ten můj seminář tady dneska měl nějaký dopad na ty v uvozovkách žáky. Mnoho z vás, jak jsem říkal, už přišlo obeznámených s touto metodou, ale pojďme si to jenom zkusit, abychom si řekli, abychom si příkladem ukázali, co to tedy znamená. Sdílím tenhle slide a já vás poprosím, jestli byste do chatu napsali to správné písmenko. Já vám to přečtu, tady překáží to unoč, ale už to je v pořádku. Tak, paní učitelka učila děti násobit, celou hodinu děti dělali nejrůznější aktivity, cvičení a úlohy, které cílily na mnohé počítání, především na výpočty s násobením. Na závěr hodiny chce učitelka sebrat důkaz o učení, čili jestli nějakým způsobem děti rozumějí těm násobkům. A jsou tady nějaké čtyři způsoby, prosím, přečtěte si je a potom mi napište do chatu to písmenko, které si myslíte, že je nejlepší způsob sebrání důkazů o učení. A proč? Ideálně ještě dodejte a proč. Tak dáme si na to třeba 30 sekund. Tak jo, já se na vás zase podívám tady. Chodí nějaké odpovědi a já s vámi naprosto souhlasím, že by to mělo být to C-čko, protože děti mi napíšou něco na destičku a já okamžitě vidím, jestli prostě nějakým způsobem tuhle látku, kterou jsem se snažil učit, chápou. Není to jeden člověk, ale jsou to všichni. Já si můžu udělat nějaký rychlý počet hlavy a říct si, aha, rozumíme, nerozumíme a můžu se podle toho nějakým způsobem zařídit tu další hodinu. Tak máme dvě minuty do konce a abych si dovolil udělat takové shrnutí, takový závěr. V učení se někdy stává, že to, co učíme, není to, co se učí naši žáci. Abychom mohli zodpovědně nabídnout žákům výuku, ve které se mohou všichni posouvat, musíme si zjišťovat, jestli všichni tu naší látku pochopili nebo ne. Měli bychom to dělat kvůli sobě i kvůli těm žákům, abychom jim ukázali, že tu látku zvládají a aby mohli přebírat zodpovědnost za svoje vlastní učení. Tyhle důkazy můžeme sbírat v polovině hodiny, na konci hodiny. Jedna z možností, jak to dělat, jak jsme si ukázali, je
je například používat mařací tabulky nebo chat v online výuce a položit nějakou otázku, kterou chceme mít zodpovězenou. Na základě těch informací, které jsme se dozvěděli, potom můžeme naplánovat další hodinu nebo nabídnout dětem nějakou extra práci. Když vidíme, že někteří ti žáci to zvládají, taky můžeme nabídnout nějakou zajímavou práci, něco jiného. Těm, co to nezvládáte, jsem nabídl tyto pracovní listy. Těm, co to zvládáte, mám tady pro vás takovou hádanku pro legraci nebo něco jiného, aby nepřišli zkrátka. Tak, abych to tady s dovolením uzavřel. Moc vám děkuji za pozornost. Doufám, že to bylo v něčem alespoň trošku přínosné a budu se těšit, pokud jsou nějaké dotazy, tak je budeme teď 10-15 minut odpovídat. Tak Peťo, já bych vám předal tedy s dovolením slovo a jestli tam jsou nějaké dotazy. Určitě. Já děkuji Alexovi. Určitě tady pár dotazů máme, jinak jsem tam dala odkaz na to slajdo, takže když tak ještě vás poprosím, anebo i do chatu můžete, pokud vás něco k tématu napadá. Zároveň ještě informace k tomu, zašleme vám, jak už jsem říkala na začátku, žádost o vyplnění zpětné vazby, případně něco dalšího by vás zajímalo k tomuto tématu nebo i k dalším tématům v následujících dnech a dostanete i odkaz na webinář. Ten webinář bude taky sestříhán formou kurzu, takže ten najdete také na stránkách na našem webu www.učimeonline.cz. Zároveň vás chceme pozvat na ty další webináře, znova dáme ještě další odkaz, už jsem dávala do chatu, odkaz na naše stránky, učíme online aktivity, učíme na nečisto, kde si můžete vybrat z témat až zhruba do 5. prosince, co jsem se dívala, máme aktuálně vypsáno. A nyní teda bychom přešli na ty dotazy. Pokud by vás ještě něco napadlo, klidně pište, jinak já se tady vkládám odkaz na ty webináře. Tam poprosím ještě, jestli můžu, Alexi, můžeš tam dát tu nabídku těch dalších témat, prosím. Jo, další slide. To bylo někde, ono se to tady bude chvíli nahrávat. Tak. Možná, že můžeme tady ukázat, tady, takhle. Tak, to je on, tady jsou ty nejbližší, zítra k Microsoft Teams, asi užitečné téma, 14. to je tuším sobota, Microsoft Forms, a 18. pak hodnocení v praxi, sdílení strategie na základní škole, labirint. A 19.11. něco z trošku jiné oblasti, well-being a podpora žáků s nepříznivými podmínkami v distanční výuce, pokud budete mít zájem tu příští středu. Tak a teď se teda koukám, ještě jestli nepřibylo něco i tady do našeho chatu za dotazy. Tady máme na Slido. Nejvíce tady máme bodů a palců nahoru od Anet na dotaz. Alexi, díky za velmi interaktivní webinář. Zajímalo by mě, zda máš systém metod, jak důkazy o učení sbíráš pravidelně, udržitelně v závorce a reaguješ na to další výukou. Tak. Tak, moc děkuju, Anet, za tento dotaz, který je, myslím, nesmírně důležitý, protože skutečně je to něco, co může zabírat čas vyhodnocování těch důkazů a tak dále. Já bych chtěl nabídnout jeden svůj a jeden nějaký způsob, který jsem se prostě dočetl. Já mám dojem, že vlastně, když si sbíráme ty důkazy učení, například v mé třídě, kdy já jsem na gymnáziu, učím tam angličtinu, tak píšeme eseje a mně záleží tedy na tom, aby uměli žáci dát vždycky nějaký názor, argument a příklad tomu argumentu. Aby tam nechybělo nic z těchto tří věcí, protože to považuji za kritické myšlení. Nevím, že řeknete to, co si myslíte, ale i proč a dáte nějaký příklad. A prostě žáci nejsou zvyklí tohle dělat. Žáci jsou zvyklí prostě říkat své názory a ne úplně jako vysvětlovat. Já vždycky vezmu a říkám tomu jako běžné chyby. Takže si vyhodnotím, vezmu penzum celých těch jakoby třeba exit ticketů nebo co jsem se dozvěděl na konci hodiny a vezmu si třeba tři věci, co jsem si tak říkal. Jo, tak tohle jsou nějaké běžné chyby, které se opakují. A dám jim tam nějaký text a řeknu, zkuste mi najít tady chybu prostě,
a nějak jim pomůžu. Já jsem říkal, že je potřeba prostě odůvodnit a podívejte se, jestli vám tady to odůvodnění jako vyhovuje nebo nevyhovuje. Nebo kdybychom třeba dali příklad s těmi buňkami, četli jsme si text o buňkách, tak řekneme, že tedy na konci 5 buněk jsem dal a řekl jsem jim, zakroužkujte mi prostě rostlinnou buňku a zakroužkujte mi živočišnou buňku. No a vidím, že hodně z nich si plete prostě živočišnou buňku s, já nevím, bakterií, nebo já se omlouvám, já nejsem vůbec na biologii. A takže se zaměřím v té další hodině, se zaměřím na to, že vysvětluji tenhle jeden problém, který se tam objevoval častěji. A ještě dám jiný příklad. To je tedy nějaký můj přístup. Doufám, že to bylo srozumitelné. Jinak jiní kolegové to dělají tak. Vždycky se tedy ještě k tomu dodám, že se snažím podporovat ty žáky v tom, aby za mnou chodili. Že je to nějaký dlouhodobý proces. Prosím, přijďte si po hodině říct, napište mail, kdybyste potřebovali nějakou pomoc. Neustále to opakuju, abychom si vybudovali tu důvěru k sobě, že někdo může přijít a říct, já tomu nerozumím, pane učiteli. Čili tohle si myslím, že jsou nějaké věci, jakoby, které k sobě spolu jdou. A potom, já to tady nemám u sebe, ale nějak to zkusím ilustrovat. Řekněme, že máme nějaký test, cvičební, pracovní papír. Je tam 6 příkladů z matematiky. Jsou třeba nějak gradované. Já si vezmu ten papír a mám tam na něm už napsané výsledky. A teďka si to obcházím si tu třídu, jak počítají, a píšu si, u dvojky jsem si to rychle prošel a vidím, že tam má špatně výsledek Zdeněk, Jirka a Petra. Tak, si napíšu Zdeněk, Jirka a Petra a vidím, že tyhle ty tři žáci tady mají s tímhle konkrétním případem nějaký problém. Potom to obcházím dál a říkám si, aha, tady dobré všechno, tady zase u 6 vidím, že prostě několik žáků mělo problém. A potom, když si společně opravujeme celou tu práci v polovině hodiny, tak někoho poprosím, zkuste vysvětlit případ 2 prostě teďka nějakým způsobem srozumitelně. A potom je další možnost, že mám nějaké příklady navíc stejného typu a řeknu, teďka poprosím prostě někoho silného a řeknu mu, sedni si k tomuhle žákovi, první příklad mu vypočítej a ten druhý ho nech vypočítat a vysvětluj mu a ten druhý ho nech vypočítat samotného. A na základě tohohle, když to vypočítá samotného, potom chci slyšet informaci, jestli si tomu rozuměl nebo ne. Je to něco, co není úplně snadné na organizaci. Já vždycky všechny ty typy, co budeme dávat, nebo co vám kdo kdy dá, mám dojem tedy, tak si musíme nějak upravit pro sebe, aby nám to fungovalo. Hodně z věcí, co jsem já říkal, nejsou prostě pro vás, ale doufám, že aspoň nějaká z těch ideí nebo z těch nápadů, z těch přístupů pro vás použitelná je. Tak doufám, že jsem takto odpověděl. Tak děkuju, Alexisi. Teď tady máme od Vladimíra dotaz, tady taky 3 hlasy. Alexi, mohl byste s námi sdílet nějaké další příklady, jak v onlineu pozbírat důkazy o učení? Děkuju moc. Mm-hmm. Jo, taky moc děkuji. Tak jo, děkuji Vladimírovi za dotaz. Já to dělám často tedy tímto způsobem. Dělám to často tím způsobem, že prostě poprosím, jestli by napsali do chatu, položím nějakou otázku, kterou jsem si promyslel, říkám si, tohle míří na jádro toho problému, položím tu otázku do chatu a pošlu. Někdy taky dělám to, že, a strašně bych to tedy doporučil, že mám Google Forms připravený nebo nějaký quiz, do kterého mi žáci odpovídají. A teďka to mělo velký dopad v té hodině, co jsem učil v úterý. Učím takovou těžkou věc v angličtině, kondicionál, minulý, a mám tam takové jakoby fakt nabušené lidi v té angličtině. Učí se tam moc příjemně a říkám jim, přátelé, tak budeme psát test. Udělal jsem to hodně podobně jako ta paní učitelka ve videu. Budeme psát test a já jsem si chtěl ověřit tady, jestli tomu to chápete nebo ne. A zeptal jsem se před testem, jak byste se jako ohodnotili, že to chápete. A všichni, jo, dobrý prostě. A já říkám, chtěli byste, aby se vám připravili ještě nějaký další materiály? A všichni, ne, v pohodě. A dal jsem jim prostě ten test, který jsem udělal v tom Google Forms.
Google Forms, kdyby navrhuju dát si Google Forms tutoriál třeba, nebo se na mě obraťte prostě mailem třeba, já vám rád zodpovím. No a bylo tam nějakých 10 otázek a spousta i ti šikovní měli 2, 3, 4 špatně. A já říkám, aha, tak chce někdo další prostě cvičení a celá třída chtěla najednou ta cvičení a chtěla si to procvičovat. Já učím samozřejmě na gymnáziu, takže jsem v jiné pozici, než někdo, kdo učí prostě děti, které jsou na druhém stupni, jsou méně motivovaní. Ale mám dojem, že tahle myšlenka funguje. A navrhuju teda používat ty Google Forms kontinuálně, protože vám se tam ty informace ukládají. To je i odpověď na tu předchozí otázku kolegyně Anety. Dobře. Tak ještě mohl byste prosím poslat odkaz na video s americkou paní učitelkou? Tak to... Moc jo, rád. Možná ale... teď, jestli to tam můžeme vložit do chatu třeba asi. Nezlobte se, ale tohle ne. Bohužel udělat nemůžu, protože já jsem si koupil ta videa a nejdou mi sdílet, nebo musel bych vám dát ještě k dispozici svoje přístupové heslo a to by asi nebylo fair k tomu panu autorovi, jenom připomínám, že pokud kohokoliv tahle literatura zajímá, pan Doug Lemov, já to napíšu do chatu, ta knížka se jmenuje Teach Like a Champion, bohužel to nevyšlo v českém jazyce zatím. Doug Lemov, Teach Like a Champion. A vy si můžete, a vy k tomu dostanete přístup ke všem těm videím. Dá se to objednat v online podobě, dá se to objednat, já nevím, v tvrdé kopii. A jinak, pokud by někdo prostě nechtěl v angličtině číst, tak strašně doporučuji tu publikaci, kterou už mnozí znáte, která vyšla v tom nakladatelství EduLab, mám dojem, která se jmenuje Zavádění formativního hodnocení, kde jsou informace trošku podobného rázu, ale já prostě mám rád toho pana Lemova, protože mám dojem, že je takový přímočarý a on hlavně zakládá celé to svoje vysvětlování na tom, co odpozoroval od dobrých učitelů. Čili to není nějaká prostě teorie taková. Super. Tak jo. Tak ještě tady máme další dotaz. Nezachytila jsem, co je podstatnou metod rozhodčí a rádci. Dokonči a pojď si zkontrolovat. Můžete prosím stručně osvětlit? Děkuji. Ano, moc děkuji kolegyni, která se na to ptá. To je přesně to chování, co bychom chtěli u žáků, takže děkuji za projevenou důvěru. A podstatou metody rozhodčí a rádci. Máme nějaké dvě možnosti, řeknu vám jednodušší a pak rozšířenou. Možná, že to bude poslední věc, kterou si dnes řekneme. Hra na rozhodčího. Zadám v angličtině nějakých 5 cvičení, nebo v matematice, nebo já nevím, ve fyzice prostě nějaké úlohy, které jsou gradované. Začíná to u něčeho jednoduššího, potom trošičku těžšího, ještě těžšího, a pak úplně to nejtěžší. A řeknu, až budete mít ty dvě úlohy, zvedněte prosím ruku a já vás rychle přijdu zkontrolovat a potom teprve potom můžete pokračovat s těmi dalšími úlohami. Takže mi zvedá, tam je někdy problém s tím, že hodně žáků zvedá ruku najednou, takže to nestíháte a jste ve stresu, ale je to něco, co se dá, řekl bych, tak jako naučit s těmi žáky, že takhle postupujeme a že tam prostě do té hodiny patří ta trpělivost. A nebo můžete prostě někoho určit jako dalšího rozhodčího, že bude vícero rozhodčích, nejen učitel, že ten první člověk, co to měl správně, tak ho požádáte, mohl by si kontrolovat příklady ostatním studentům a schvalovat, že mohou jít dál? Byl bys tak laskavý a pomáhal tímto způsobem jako rozhodčí nebo rádce, tak tohle by byla ta metoda. Čili nenecháme vypočítat prostě všech 5 příkladů, nebo 8 nebo kolik, ale vždycky je po 2 příkladech zkontrolujeme, jestli to mají dobře a případně vysvětlíme, jaký tam je problém. Nebo zastavíme celou třídu a řekneme, pozor, přátelé, všichni z nás děláme chybu tuto, pojďme si to osvětlit. A jaká byla, prosím, ta druhá česká verze k panu Lemovovi? Tady píše paní kolegyně do chatu, ale to nevím, co je myšleno tím dotazem. Ten,
ten text, který já jsem psal, tak bohužel taky není možno šířit, ale možná, že se domluvíme s panem Lemovem, že já mu napíšu do Spojených států, kdyby souhlasil s tím, že... Aha, už to chápu. A paní Horáková tady laskavě odpovídá. Tak moc děkuji. Jo, ta alternativa skutečně byla zavádění formativního hodnocení. Mm-hmm. A je to i v tom chatu už. Jo. Tak, tak ještě, tady ještě jednou moc krát děkuji, že jste se připojili dnes a já tady předávám slovo Pétě. A za mě se loučím a bylo to s vámi příjemné a byl bych si přál, abychom se mohli třeba někdy příště vidět naživo. Určitě. Určitě. Já děkuji Alexisovi za předání. Ocením, když by kolegové zodpověděli ty dotazy, abych věděl, jestli to pro ně bylo nebo nebylo užitečné. To by se moc ocenil. Určitě. Já děkuji tímto Alexisovi za předání jeho zkušeností a také vám za vaši přítomnost na webináři a za vaše dotazy. S tím, že určitě, jak už jsme zmiňovali několikrát s Alexisem, přijde vám během pár dní, jak odkaz na ten nahraný webinář, tak zároveň žádost o vaši zpětnou vazbu, kde bude prostor právě i o to, prostor pro to, abyste si vlastně i řekli ještě o případně další navazující téma, buď na toto téma tohoto webináře, nebo co vás zajímá ještě další a nevidíte to v té nabídce současně vypsaných webinářů našich. Takže my moc děkujeme, děkuji za vaši účast a z Učíme online se budeme zase na vás někdy těšit na nějakém dalším webináři. Mějte se dobře a hezký večer. Naschledanou. Naschledanou. Děkuji, naschledanou. Naschledanou. Ahoj, Alexi. Nevím, kdo mě zdravil, tak moc Jarmila. Taky. Jo, tak ahoj, Jarmilo. Děkuju, že ty děláš s námi až do konce. Ahoj, Alexi. Díky, hezký večer, Pavla. Ahoj, Pavlina, hezký večer přeju. Děkuju. Naschledanou.